ctěná společnosti, národnost anglická. Anglická řeč, teda to je řeč, která je trošičku volnější, tak čím volnější, tak tím je to lepší. Pomáčku, předávám, Angličan mluví, tak... ladies and gentlemen, are you the car and now is power to walk on the channel and you may play your car on horse and your piano plan? Yes, sir. What do you wish? Co? What do you wish? Cože? What do you wish? No, to vím, ale ty to nevíš, to je to. Hej. Farmant and right, the Polizeit. Halbeck, Fullbeck, Puppeck, Schoppeck, Whiskey and Goal. Hockey, Football, Castrol. Imitation him, American Striptons, Dick.